Jako, sorry. Shrek klátí zombíky. Ale je to tak. Čusy ze Švedejkanovského Švedejku z dalšího Tower Defenseu, smaky. Čusík. Dneska máme tady pokračování zombie Tower Defenseu, protože bychom vám slibovali, že dáme samozřejmě další pokračování. A jo, pojďme se do toho rovnou vrhnout. Já teďko nevím ani, jo, počkej, Switchmanu, kde? Já to můžu nějak jako potom nějak dát zase, aby to teda zase dál hrál. Jo, Skip Countdown, dobrý. Si vůbec nepamatuju, my jsme to hráli před nějakýma třema týdnama. No, ale my tady žádný nemáme Tower. Dík, jsou tady maky. Maky asi slepa. Kde? No dík, máš tady všude ty Já je nevidím. Ty nevidíš? Já je nevidím. Tak to je fakt divný. A zombíky vidíš, jak jdou? Ne, vidím, že umírají, tady někdo umírá, ale nevidím to. A sláva, konečně tady makina je, nevím, proč najednou si člověk si ji nešlo ani připojit, no to bylo fakt divný. Nicmé, já už to vidím. Já dám skip, ať máme teda další waveku, takže krása, makina vidí ty... Vidím, ale nevím, odkud se chodí. Naše dřevorubce. Jinak maky. Tak to je fakt divný. Minule se nám neukazovaly ty nové věže. Pamatuješ na to? No. No a mě už to ukazujou. Já tam nemám. Já mám jenom tři. Já mám už pyrotechnika a alchemistu. Ale já to chci taky. Já nevím, proč to nemáš. To je vadný. To je divný, ale dobrý hlavně, že to mám já. Co? Já jsem spokojený. Tak či takhle, pyrotechnika, mohli bychom ho někam dát. Co třeba místo tady tohodle? Ten dával poison, ne? No dával, no, ale tak uvidíme, pyrotechnik by mohl třeba zapalovat. A nebo alchemista, ten by mohl dávat, nevím, no, co. No dobře, tak tam dej místo něj. Dobře, tak tady tohle teda prodám a dáme tady teda pyrotechnika? Jo, třeba. Jasně. Počkej, mě zajímá, jestli já to můžu upgradenout i. Aha, počkej, já koukám, pyrotechnik má u sebe nějaký spray a když dám, aha, tak už tam je, no. Jo, dá se upgrade, můžu upgradeovat. Okej. Okay. Tak to fakt vypadá, jako kdyby měl má plamenomet. Vše na max. Dobře, tak to bylo rychlý. To bylo fakt rychlý. No, lidi, tak či tak, dneska teda si zahráme ten Tower Defense. Doufejme, že teda se dneska dostaneme úplně totálně do finále. Uvidíme, jak to dopadne. Ani nevím, kolik tady teda finálových wavek. Tak či tak, hoďte určitě like, pokud chcete nějaký další Tower Defense. Já už jsem dokonce našel ještě jeden, ale tentokrát se zvířatama, to bude docela ještě vtipný. No, tak či tak, pojďme se do toho vrhnout, prostě máme tady takhle nějaký ty zombíky další z toho krásného věce. Můžu to nějak teda zrychlit? Hele, jestli chceš ještě, tak jako, že bys chtěl dát něco novýho, protože tam máš ještě jednu Tower novou, že jo? No. Tak jestli nechceš místo tohleto, toho vlastně vylepšenýho skoro nemáme. To bychom možná mohli, no. Tak to je toho alchemistu bych tam mohl dát, ale potřebujeme teda 200, takže jenom kousek ještě potřebujeme vydělat. Ale tak to bude za chvíli. Ono je jako fakt jako super, že jako oni se odsud jako ani nedostanou, jo. No, já si spíš myslím, že tam pak přijde něco jako boss nebo něco takového, že jo, a bude to v háji. Něco možná zesílenýho, no. No, prostě to bude v prdě. To mám pak v hajzlu, to je jako taky pravda. Máš 200. Jinak, jo, jdu to tam teda dát a ještě jsem ti chtěl říct, že bychom se mohli podívat na jednu určitou věc, alchemista. Ok, to je vička. Ok. Taková zajímavá. A potřebuji dát ještě upgrade. Tak, hele, šuš na ní, vidíš jí? Ne. Jo, Takže vička, která dává prostě poison. Ej, dobrý. Jednoduše. Tak to můžeme... To je spíš jako ne vička, ale vičák. Vičák. Protože to kluk potřebuje bradavicí na nose. Potřebuje 150 teda na další upgrade, jinak teda, počkej, jak to, že jsi to furt nespustil, já jsem dal skip countdown, no konečně, a jinak Maki, pojď za mnou, no. Já bych se chtěl kouknout na to, jestli bychom se teda nekoukli na ty zombíky, který asi čekají, co ty na to? No, můžeš se jít kouknout. A ty ne? Ne. Proč ne? Já si nechám překvapit. Ty zmetku. Já se na to podívám už jenom z toho důvodu, že mě právě zajímá, kolik právě těch zombíků ještě máme jako čekat. No jasný, teďka už chodí trošku vymakanější. Jo, máš tam třeba nějakýho sportovního fotbalistu? Ne, to ne. Tady třeba ještě má být fotbalista, má tady být dokonce... Má takový jako kastrůlek, my jsme měli kastrůlek, nebo kastrůlek, pánvička dozadu a teďka to je jakoby na stranu a ten je těžší. Jo, to tady taky právě vidím, to tady je vedle, no. Ale ještě jinak by the way čeká nás dokonce i sestřička s jehlou. A dokonce zombík v balónu. Okej. To bude ještě docela jako zajímavý, no, ale tak já jim doufám, že my to budeme zvládat úplně totálně v pohodě, protože si můžete všimnout, že prostě jako nám stačí jeden villager, který je to tam prostě takhle klátí a to je jako všechno. Jako, sorry. Villager klátí zombíky. Ale je to tak, jako prostě tady jeden jediný, možná ten druhý, teda ten to taky po nich hází a to je všechno, jo. Prostě jedou jak svin, má jeden za druhým. Takže možná díky bohu za to a že vlastně nemusíme se vlastně o nic starat. Počkej, teďko jeden z těch, ten soudce, nejspíš si hodil asi nějaký poťák, nebo já nevím.
Ale normálně má kivon... Je naspíděnej, jo. No, ne, že vůbec mu to nic neumbíralo. Jo, tak. Tomu soudcovi, ale už teďko jako zase jo, jo. Ten, tam máš nějakýho toho vědce, no, zase. Jo, jo, ten vypadá oh. Jak... Pěkně. Sakra. Rick. Jo, Rick. Z Ricka a Mortyho. Má, ano, přesně tak, začali jsme koukat na Ricka a Mortyho. Já teďka úplně... Sakra, který je, který? Ježmarja. No, nevadí, tak či takhle, úplně v pohodě, zvládáme to na pohodičku, další wavka a dám zase skip, teda pokud se mi to samozřejmě podaří. Next wave, ano, ano, prosím, dej skip. Skipni to, dobře, je to v pohodě. Já se možná ještě kouknu na ten začátek, do toho lobby, nemám tady napsáno schválně, kolik tady bude wavek, protože to by mě sakramensky zajímalo, kolik těch wavek tady jako bude, právě jako kolik máme čekat. Co já pak? Už je mám taky, pyrotechnik a alchymista. Oh, konečně, se ti to odemklo, sláva. Jinak, koukám, to jsou ty trapy, to nic, a mně se tady zatím dalšího nic jinak neodemklo. To je celkem škoda. Nevím, jak já, kdybych měla ten slot dole, uh-huh. Tak bych měla jako zpomalený. Jo, jako, než mu to tam jako dojde, že ještě by tam mělo být něco navíc. Chápu. Jinak přemýšlím nad tím, jestli jsme náhodou minule neříkali, že to bude 32 vek, protože... Jsme skončili na 15. To by dávalo logiku, co? Jo, já nevím. Uvidíme. Tak či tak, ale teďko za chviličku bude 20. wavka. Já si myslím, že na 20. wavce bude mít asi nějakýho bose. Je možné, že by to mohla být možná ta sestřička. Že no, by... to by bylo hustý. Sestřička s tou injekcí. Ten jste viděli, jak vypadá ta sestřička. To vypadá velmi divně, tak jako. Jinak musím říct, že mi docela dost začíná vytáčet to, jak tady furt neustále něco jako cinká. Jo, taky by mě zajímalo, co to je. Jo, tady máme takový tu zvonkohru, vidíš to? Ježiši Maria. Podělaná zvonkohra, je to slyšet po celý mapě, to je hrozný. Nikdo by neřekl, že takhle prostě budete slyšet takovýhle blbosti furt. Dobrý, vypadá to, že možná asi další wavka, ne? Ne, ještě není další wavka. Počkej, máme jak málo peněz, já jsem asi naupgradeovala, byť. Jo, já jsem dala za 200 zase upgrade na tu vičku a další upgrade stojí 200 pade. Jo, takhle, hele. Je to trošku jako dražší. Jo. Okej, okay, ale tak nevadí, why not, jako prostě máme to tam ještě tak připravený, jako když tak do budoucna, že jo. Jinak, boss wave incoming, Maki, jsi připravená na bose? Jo. Uvidíme, co to ne, tentokrát teda nevím. Bude. Co? Nevím. Balonový zombík! Yeah. To je, jak jsem říkal, protože já mám takový dojem vážit toho fotbalistu, že už jsme ho měli právě na té 10 nebo na té 15. Jo, je to možný. Právě, napište však do komentářů, jestli si to lidi pamatujete, protože mám dojem fakt, že jsme ho už měli. Takže teďko máme teda balonovýho zombíka, který je teda sice pomalej, ale nechci nic říkat, ale docela dost jako hodně damage snese. No, dobrý, už to jde dolů trochu. Jo, pomalinku. Ale počkej, až tamhle přijde tamhle ten zase, tak to bude pecička. Uvidíme, no. Já doufám, že za chviličku jste tady teďko začne pyromancer ho tady nějak no, zapalovat. No vlastně my jsme ho ještě neviděli v akci, ne? No viděli, on má takhle hází jako no, tady tak z tohohle, koukej. Ale jak si to nandá na sebe? Je, tak ještě úplně spíš strašně dlouho mu to trvá, než on zaměří. Jo, to a dá jo. Si tu masku. Ale zase na jednu stranu jako ten oheň mu dává damage jako delší dobu. Jo, to asi jo. Že vidíš, on zapálí oba dva místo toho, aby střílil jenom po jednom. No jasný. To je cool. To ale balon má polovinu, pohoda. Oh, super. Tak možná ještě uvidíme dokonce i Vičáka v akci. Vičák. Tak však si říkala, že je to kluk, ne? No je to kluk, nemá to sukínku. Nemá sukínku. Šatičky nemá. Má nožičky? Nebo nožičky. Má nožičky. Sukni nějakou, co to je? Nemá. Taková... No, travnatá. Ne? Sice jako... Ne, je to chlap. Dobře, jinak... To je brnění, víš? Dobře. To máte i na ramínkách. balonovej zombík, úplně totálně na pohodu ho dáme, vidíš to sama. Jo. Už má jenom prostě čtvrtinu. Ale on sám o sobě spavnuje i zombíky. Mm-hmm. Což je takový trošičku nepříjemný, ale... Ale ne, dostane se až tak daleko, sice nechápu, proč ta mapa je teda tak dlouhá. No, kolik to má vůbec obecně vejvek? My to máme maky na easy, víš? Aha. Tím to je. Ah. O, Summoner Tower, pozor, ale kde? Mami! Já ne. Za 250. Takže já až tak za 3 kolo. Počkej, proklikej to switch menu. Switch menu? No, to tady tohoto, co mám v ruce. No, to proklikej. A pak si to tam odevře. Jo. Takže jsme takhle měli asi změnit. No nevadí, nicméně Summoner, teda nevím, co teda bude. Podle mě to bude týpek, který spavnuje? Jako nějaký jednotky nebo něco takového? Možná by bylo dobrý, že jsme ho zkusili dát sem.
Já si jaký říkám, ale počkej chvilku, než to uděláš. Já v rychlosti zajdu do toho lobby. Okay, já se v rychlosti kouknu na informace o něm. Summoner to bude... Jo, to je tenhle, Takže co on dělá? Range... Ale to tady není napsaný, co přesně dělá. To je celkem takový naprč, že to tady není ukázaný. Těžko říct, co bude dělat. No, já si myslím, že možná bude samonovat takový ty bílý malinkatý zrůdičky, který prolítávají těma blokama. Malý bílý zrůdičky. Víš, to myslím, že jo. Jestli chceš, můžeme to vyzkoušet. Ale tam až daleko nedojdou. Já vím, že nedojdou, ale aby jsme nepropálili peníze, víš, takhle to myslím. Ježišmarja, asi máš za chvilku u sebe. Tak dobře, tak asi vím, že se to dostaneš jako na zkoušku, já si myslím, že se s tím nic ne. Dobře, tak ho prodej. O, máme 700 teďko za to. OK, upgrade, ještě jeden upgrade, už jsi nemůžem. O, on dělá takovýhle útoky. Takže on dává tohleto, no. Teď nevím, jestli jsme nějaký ty peníze nepropálili. Protože je strašně pomalej. No dobře, tak já ho zase prodám, jo? A nebo ne, pozdě. Jo, aha, tak nic, no. Byl si pomalej. A bože, no jako, fakt jako, já si myslím, že tenhle... Ten by byl dobrý na nějakou rovinku. Jo, to je pravda. Ale najít tady nějakou rovinku. No, tam by to možná, tam co je ta vička, tam by to možná šlo. Ne, to je taky do kulata. Těžko říct, no. Jako teoreticky tady by to bylo dobrý, no i když dáš? Ne, nebylo. Ale je to těžko říct, no. Těžko říct, možná ale určitě někam bych ho dala, no. Možná, hele, tak ho hodíme sem, máme Samonra tady. Dobře. Kdyby náhodou, je to tady trošičku upgradenutý, nikdy nevíš, ale myslím si, že tam stejně žádný zombík jako nedostane ještě jo, dneska. Jo, to asi ne. No, jinak jsi mě ptala, kolik že vejvek tady má být, já jsem říkal, že no. asi 30. Asi 30, takže to jistě jako nevíš, jo. No, právě já si myslím, že 30 z toho důvodu, že jsme skončili na 15. vejvce. Jo. Dobře, hele, tak já bych asi možná to viděla tak, že chvíli bychom teda dělali ty wavky. Ještě mi tak lidi napadlo, máme sice teda waveku teďko 25 a úplně to tady v pohodě to zvládáme, je to úplně totálně jako na pohodičku. Spíš ale... se vlastně nikam ani nedostali. No, vůbec, jsou furt dostali jenom na začátku. Takže mě napadlo, jestli třeba nechcem to ještě nějak reálně urychlit a jestli si tady nechcem spavnout teda nějakou tu trapku. Víš, co myslím? Ne. No, ty tady máš tady možnost. Jsou nějaký trapky. Máš možnost mít tady trapku. No. Že když jsi v lobby, tak tady si můžeš vybrat, že za 25 si můžeš dát toho takového toho vexe, to je ten, co prolítává těma stěnama. Za 25, jo. Takže já jsem si ji koupil, jo, třeba tu trapku, jo. Takže si jeďko tam můžu dokonce i někam spavnovat. Oh, tak jo. Nebo tady můžu koupit takový spajky, na zem, chemická nějaká trapka. Ta chemická tu bych dala určitě na začátek. Golema můžu koupit. Chemickou a spajky na začátek, protože si vím, že ti to hned ubere ten damage. Okej. Okay. A ještě tady mám potom bear trap, anebo fang trap. No, tak to bych možná už dala jako dál, ale určitě první je to ty spajky s tím. Jo, uvidíme. Já tam teda zkusím teda dát ty spajky, třeba tady, hele. Ale on přesto přejel, nic se nestalo. Je trošku divný, ne? No, jako spajky to zatím nevypadá, víš. A tady máme chemickou. Ta chemická je dobrá. Vypadá velmi dobře teďko, no, dobře, tak já teďko hodím... Si vím, že když jí dáš úplně takhle všude, aby to jako furt, tak vlastně ten damage mají furt. To je pravda. Jaha, ono to zmizí. Dobře, tak to udělám jinak. Tak pojď, goleme. No, když tady vždycky někdo vyleze, tak on prostě po nich půjde. Easy. To mělo být celkem jednoduchý. Oni tyhle ty věci jsou tady na nějakou určitou dobu, což je docela teda škoda, ale vypadá to, že ty trapky jsou docela účinný, i když teda bych se přiznal, ten golem mě stal 100 coinů, jo, a už tu není. Tak to když už tak ta chemická si asi vyjde asi zatím nejlíp, sorry. Asi jo, no. Že jako zasáhne hodně prostoru a vydře jako tak... Jako šlo to, no, mohlo by to být jako po celou dobu, ale to by bylo asi fakt až moc easy. To bychom možná moc chtěli až moc. No. Teda nechci lidi nic říkat, ale konečně boss wavka lidi, vypadá to, že asi tady máme teda poslední waveku. My jsme to tady s Makinou teďko nějakých fůzovkách přetrpěli, protože my tady celou dobu jenom sedíme a čumíme, protože oni se nedostanou skoro ani za druhou tady zatáčku. To je pé šílený. Tady máš tu svoji sestřičku. Jo, je tady sestřička. Tak krása. Tu trapky, koupil ses ty trapky? Já nezapomněl, sakra. Nevadí, okej, počkej, pojďme se na to vrhnout, já jdu do lobby, koupíme trapku, koupíme tu chemickou teda, jo, jenom, jo. Jo, jinak my máme fakt hodně prachu, takže si kupuj, co chceš. Koukám, no, tak dobře, tak vex se mám koupený, jo, tak koupím vlastně, já můžu koupit vlastně úplně všechno, protože přece jenom, why not, jo, prostě... Teďka už té po té vejce podle mě bude konec, takže asi tak. No, tak okej, tak dáme
třeba tu chemickou. Vždycky přední to dávají. Jo, hele, chemická je tady. Dávají ti nějaký damage? No, jo, dávají jim to damage. Jo, ale ona se healuje. To je zmetek. Tak já tady dávám všechny možný trapky, jo. Ještě hele, tady dávám vexe. Ty krásu, vexové tady všude, hele, čuš na to. Jo, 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 jo. Má, jede to. Má nějaké teďka ta poslední wavka, tak normálně mi blbnou ty sloty dole. Že tam teďka vidím jenom toho hlavního. Ne, jo, já to mám zase v pohodě, ale mi to zase neukazuje třeba nahoře. Jo, to já vidím. Já teďko právě taky to nechci říkat, ona podle mě dává normálně asi, jak to říct, vylepšení pro ty zombíky, že oni mají vždycky nad sebou srdíčko, jestli si všimneš. Jo, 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 vidím. Takže oni jsou jako healnutý, když to chápu dobře. Možná. Tak. Ale jinak mě se třeba neukazuje nahoře třeba ten bar její. Jo, to já vidím. Mám já ne. Půlku. Teď už to se jí to opravilo i u ní, předtím to tam nebylo vidět. Tak to je docela taky jako naprt. Já doufám, že teda jako něco aspoň teda ubírat budeme. Já doufám, že třeba jako aspoň teda jako jí zabijem, protože zatím jí teda jsme moc jako neubrali. Ale něco zatím málo tam ubíráme, ale jinak koukám tady teda, že to tady nějak vylepším a dodělám tady teda ty trapky. Okej, okay, já si koupím taky tu trapu nějakou, no. Koupím chemickou a tohle, já koupím všechno, kašlu na to prostě. A vrhnu se teda na ní, jo, nějaký to tam tady začnu nějaký takhle házet, jo, už má teda jeden ten bodík má v hajzlu, jo. Ano. Tak je to v pohodě. Takže, hele, chemická, čus, hezky budeš tady chcípat pomocí chemických trapek. Jinak všechny věže, který kam můžem dát, jo, ještě tady máme jednu volnou, no. Tak budu mít teda už obsazený. Super, no máme už nějakých 170 těch coinů, jo, takže vlastně už moc jako utrácet ani nemůžeš, co si budem. Ale dobrý, tak hele, všichni jdou teda po tý ženský, vexové teda už zmizeli, i Iron Golem zmizel a už má polovinu hápek, ona. Mm-hmm. Takže zase najdu se docela dobrý, že to docela jako v pohodě dáváme. Ježiš, máme 36 coinů. Jaj, dobře, dnes to pěkně teda utratila všechno. Ups. Ona furt neustále spavnuje jenom ty segwayový zombíky. Jo, ale má půlku, to dá. Jo, já si taky myslím, že bychom to měli dát, teda doufám v to, jestli dopadneme jako nějak blbě. Protože těch segwayových zombíků teda docela dost teďko začala spavnovat, ale už má jenom dva bodíky, takže by to mohlo být v pohodě. Ještě je dobrý, že ona teda se nemůže nějak healovat, nebo že se nehýluje. To by bylo hodně špatný přece jenom, když je jako sestřička, že jo, takže by jako mohla se healovat, když je doktorka nějak jako, nebo z doktorského prostředí, že ano. A vypadá to být v cajku, možná dokonce uvidíme v akci i tady našeho krásného vyčáka. No, já bych byla celkem ráda, jako chtěla bych vidět, co dělá. A teď jenom, no tak těsně před tím chcípla. Já no, bych se vůbec nedivil. Tak víte, teďka všechno tady okolo prodáme, aby tam došla. Ne, to jsem se Kubik asi nedělal, ale jako jo, voda tam podle mě dojde, ten ji podle mě nezabije. To by muselo být hodně, jak to říct, hodně velký štěstí. Hele, jo, ona dělá ten poison. Jo, super. No, mohlo by to být lepší, ale okej, no. Tak jako dává nějaký plošný damage, no. No, jasný. Ale vlastně skoro nic moc, že jo. No, tady máme teda zapalovače, pak tam máme zahradníka a sekerníky všude, no tak to je pohoda. Ty sekerníci jsou úplně na full, jo, jaj, no tak to je easy. To bude na pohodu. Dobrý, tak kolik ona má teda HPček? Ona už má teda jenom jeden ten slot. Jo, tak super. Takže to by mělo být totálně v pohodě. Jenom teda doufám, že ty segwayový zombíci teda ty snad chcípnou nějak. A teda je to poprvé, co jsme se dostali takhle daleko, že jsme jako někam šli, jo. Což je docela vtipný. Jo, to je pravda. Jako konečně jsme dokonce i tady vzadu. Takže děkujeme ti, sestřičko, že jsi nám to takhle ubožděla. Prostě nikdo to nečekal, jo. Že tady dojdou tak daleko, jo, protože ještě bych takhle jako řekla, že asi prohrajeme, jo. Ale vypadá to na dobrý cestě. Ne, já myslím, že neprohrajeme vůbec. Snad jako, ne. Jo, ale vidíš tady, co on dává? Vidíš ten zahradník? On dává takovýhle jakoby útok, takovej jako takovej prach, nebo co to tam bylo? Těžko říct, nevím, no. Jak máš nějaký trapky a používáš je? Já už nemám právě, že mám peníze, víš? Jaha, já myslím, jakože víš, jsi jako koupil fakt jako hodně. A ono jde koupit vždycky jenom jedna. Jo, tak to je trapný. Od toho určitýho. Což je docela takový naprt. Jinak, že pff, jak se mi to zase buglo. Bylo divný. Ona má stále jeden bodík, takže to ještě musíme stále počkat. Škoda, že tenhle ten zapalovač nedává prostě rychlejc. No, damage. To je pravda. Ale většinou vždycky jako vezme všechny, no, svým způsobem skoro. Skoro. Jako dá je na ránu. Ale damage dává velký. Vidíš? No jedno, jasný, na to, ránu? Že není, na to, že není upgrade úplně jako na max, tak je dá na ránu vlastně. Právě, to je hustý.
Takže uvidíme, jak si poradí Páta i s touhletou naší Jitko sestrou. S naší sestrou. Já bych doma řekl, že třeba kdyby to byla, jak to říct, sestra, která je v kostele, tak to by dávalo logiku možná. Ale tak ho dáme na max. Dej ho na max. Tak není na max. Ne, ještě ne, jo. Ne, potřebuje 200 coinů, to nemám. Hrozný, tak teď uvidíme. To nemám. Schválně, porazí, nebo porazí, když jí dá na hit teďko, očkej, dej hit. Šup, střel to poní. Hoří. Střel to poní. Jakože nezabilí ještě, jo. Aha. Mě by celkem zajímalo, kolik ona má celkově HPček, no. No, tak doufejme. Mně se to právě nahoře neukazuje, což je úplně totálně... Já to taky nevidím, takže ti to neřeknu. Myslíš, jaký to, už to tam taky nemáš, jo? Ne. Nějaký bug zase opět. Hele, už je mrtvá! O, tak super, takže dodělám jenom tyhle ty ocasníky a je to. A jinak, jako... to, no. Tenhle ten jako není špatný, ale je blbý, jak jsou pomalý, no. Ale zvládli jsme to, ještě jim chyběla vlastně dvě zatáčky a pohoda. Chápu. Takže máme to vyřešený, dali jsme to, krásně jsme porazili všechny zombíky, máme tady dokonce, jo, set difficulty jsme si mohli dát, jsme to měli na easy, ty jsi to můžela na normal. Tak, jdeme na to znova? Ne. Já jsem si dělal legraci, já jsem chtěl slyšet něco ve stylu prostě od Makiny. Jo, jdem hard. Já si ze mě srandu, nebo něco takovýho. No, tak či tak, doufám, sám velikou líbilo, pokud máte like, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z nějakého dalšího jiného Tower Defenseu. Tak zatím, čus. Čus.